Takže nazdar, jsme tu u Mission Packu a já to pušťám. Takže máme tady misi Štvanec, vlastně musíme se dostat z galerie. Pryč. Což bude troška zajímavý, lebo po nás půjdou fízli. Je to hustý, no. Myslím, pak je celkem krátký, no ale co už. Možná se přeci jenom měl přidat na jinou stranu. Jsi chudák, Samé. Lituju tě. Asi by tady teď měl někdo uklidit. Asi jo. Aha. Teď se dostanem dnu. Preč, preč, já chci preč, já chci preč. A sakra, šel jsem zle. Sa rovno rozbehnem tou správnou stranu. Aj. Makej. OK. Zdrhnout jsem stihnul. Jako tak, da. OK. Musíme zdrhnout. Oh, sakra. A sakra, a sakra. Zdrhej, zdrhej. A sakra. Vykryl jsem nějako, nevím ako, ale vykryl jsem. Hop, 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 hop. Toto auto má strašně na hovno řízení. Sakra. Sakra, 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 sakra. Oh yeah, oh yeah. Na mě nemáte. Plný kotol, full power. Co to dá? 165. Jo, 160, jo, 165, to vymáčklo ze sebe, hustý, hustý auto. OK, teď jdeme do našeho super hotelíka. Jdeme se ubytovat. Čisto vole. Pane bože. Dobrý. Chtěl bych si pronajmout pokoj na jednu noc. Tady máte peníze a drobný si nechte. Jasně, pane. O. Pokoj číslo 3. První patro. Franku. Nahoru po schodě. Přeju příjemný pobyt. OK, dík. No jak klíčky a takový keci nic.
Jajajaj. Co to tam je? Zajímavé. HP si nejdu brať, potom si seberu. Že jdeme rovnou chrápat. OK. Teď nás jdou prepadnúť, ty hezlové. Příště odne ráno. Co to kurva? To prdele. To prdele. Zasraný. To prdele. No pojď. Pojď na ferovku. Pri natáčení se to troška laguje. Ale to nevá. Toto je typek z brokovnici. Dobře. Sebereme našu super zbraň. Pozri, jaký je tu nasraný. Ově. Co to se nedá střílet, to je na hovno. Masakra. Jumpuj. Tady se na nás nějak nasrali. Strašně na hovno. Tak tam čekaj, hajzlové, když vylezu, rovno ma nemůžu rozkalit. Toho netrefím, tak ho. Hovějo. Pojď. Vole, co dělám. Takhle prostě nic se neděje. Čurák. Bere len HP, hajzl. Dobře, sebereme si HP. A... Tomík. A ten pryč z tyhle díry. Nastartuju a jedeme. Makej auto, makej, makej auto, zdrhej, zdrhej auto, zdrhej. Oh yeah, zdrhnul jsem jim, jo, zdrhnul jsem jim. Tam máte. Jo, teď budu muset jít zachránit Lukasa, akože. To hajzl, práskač, musím ho dostat. Co si vybereme? Colt. Já ho zblokuju, pak na něho vytasím zbraně. Ově. Sebereme tohle, asi se s tímhle se nepohnuš. Aha. Dobře. Takže tohle by bylo. No makej auto. A tohle jsou šroty. No mi chceš říct, že to nevyjede?
Co je to za krám? To je šrot, ty vole. To je kraxná. Oh my god. Jsem si myslel, že to nevyjede. Veru, že jsem si myslel, že to nevyjede. Takový šroty. Ježíš, dobře, dobře, já tě chápu, policajte, nebylnej, idiota. O, tohle auto zatáčí, jak když beru Škodku 120, vole. O. Nejde električka vůbec. Fyzli vůbec nejdu zase. Okej. Okay. Jdeme za Lukaskem do Central Islandu, do starého vězení, tam ho prostě nějak uvěznili, nebo co s ním udělali, nevím. Zase nedotáčivost, omg. Strašná šrotka. Myslím, že budu mít druhé auto. Mohl jsem jít aj tady, no to už nevadí. Zase ty blbý fízli. Takhle se to dělá, oh yeah. Pekně všetci zdechli. Ještě tady jsi ty? Chceš jít na ferovku? Tam máš ferovku, hajzla. Neměl jsi si začínat se mnou, hajzla. A s Lukasem. Už vůbec ne. Hajzlové. Vyšlo v obrak. Věděl jsem, že bude v nebezpečí. Lukas byl můj přítel a nedopustil bych, aby se mu něco stalo. OK, OK. Tak když tak, možná tohle už bude druhá pár, takže nevím, jak mi to vyjde, lebo jsem teraz nějak to nestopoval, takže sorák, a už jsem to vypnul a nahodil to do té jednej pár, tohle bude už možná druhá pár, možná mi to ještě vyjde do první pár, nevím, uvidím, jak mi to vydá. To by bylo. Teraz vysekáme tamtých. Nie sú tu šmejdi. Som vedel, že tu bude. No poď. Poď, poď, poď. Ne, poď, hajzl. Tam má Tomik. To je ten akurát s tým Thompsonom. Otevři dveře, on bude to těžký. Oh yeah. Lol. Tak to vypadá, Lukas, že nás Salieribova využil a pak podved. Jen co tě zavezu k doktorovi, tak to sráče dostanu, lol, ten... i kdybych u toho měl zemřít. Lol. Tož se těším u další pár.